Dámy a pánové, dobré odpoledne. Dovolte, abych vás přivítala na debatě, kterou jsme nazvali Knihovna věc veřejná. A dovolte, abych představila naše hosty. Mám to podle abecedy, ne podle toho měla bych začít dámami, ale zvolili jsme abecedu. Je mezi námi šéfredaktor Literárních novin Petr Bílek. Dobrý den. Zastupitelka hlavního města Prahy Eliška Kaplicky-Fuchsová. Vítejte. Starosta městské části Praha 6 Ondřej Kolář. Koordinátor programů přímé podpory z obecně prospěšné společnosti Nová škola Michal Kryl. Ředitel sekce strategií a politik IPR Tomáš Lapáček. Ředitel městské knihovny v Praze Tomáš Řehák. A vedle něj sedí Blanka Skučková, vedoucí oddělení literatury a knihoven Ministerstva kultury. Je mezi námi i pražský radní pro kulturu a cestovní ruch Jan Wolf. A ještě kolem 15. hodiny by měla dorazit paní náměstkyně ministra pro řízení sekce živého umění Kateřina Kalistová. Ale ta ještě nemusíme jí vítat, ještě tady není a věříme, že dorazí. V publiku bych ráda přivítala zástupce městských částí a obcí, zástupce neziskových a příspěvkových organizací a knihovníky z pražských knihoven a také zástupce škol. Ty kulaté stoly, knihovna věc veřejná, probíhají letos ve všech krajích České republiky a diskutuje se tam o směřování knihoven, kterých je v České republice více než 5 000. Co se týče organizátorů, tuto akci organizuje Městská knihovna v Praze a partneři akce jsou hlavní město Praha, Svaz knihovníků a informačních profesionálů, Sdružení knihoven, Český rozhlas Regina DAB Praha. Akce probíhá pod záštitou Ministerstva kultury, Asociace krajů, Svazu měst a obcí a Spolku pro obnovu venkova. A projekt je podpořen dotačním programem Knihovna 21. století. No a zdravici si pro nás připravila i prezidentka Mezinárodní federace knihovnických asociací Gloria Pérez Salmeron. Teď si ji poslechneme. Dear colleagues, it's my great pleasure to address these words to you today that you are opening these discussions about the future of the libraries. I'm so happy that you are involved in this process in commemoration of your 100th anniversary of your country, the Czech Republic. So congratulations on one hand, on the other hand, encouraging you to have your discussions and your consensus regarding this important issue that libraries are. As you know, IFLA is involved in a global conversation regarding the future of the libraries, looking for our own vision, and we are really willing to count with all voices. All of you are very welcome to our conversation. Last year, we started with a special kickoff in Athens with all professional units, finding out the most important issues that libraries have to face today. I mean challenges in one hand and also opportunities. Let's take this opportunity of this global conversation to involve all libraries in the world, and especially you, that you are really very active in international work. Thanks to your colleague Libus, that is really a great friend, a colleague of my times in the public library session, I'm happy to contribute with this small address to you today. So, congratulations and thank you for your great work. We count of you, of any one of you. So, I hope I will meet you soon in your country on the IFLA conference. Have a nice time. Bye.
Tak to byla Gloria Pérez Salmeron. A na co se dnes tedy budeme soustředit? V Praze je 420 knihoven a my se tady chceme soustředit na veřejné knihovny, tedy knihovny, které jsou běžně dostupné ve vaší čtvrti. U nás je velké množství odborných knihoven, jen uvedu 106 vysokoškolských, 80 knihoven výzkumných ústavů, 32 lékařských knihoven, no tak bych ještě mohla dál pokračovat. A proč si ty knihovny připomínáme v roce 2018? Protože v době vzniku Československé republiky byly knihovny jednou z priorit nově vzniklého státu. A zakládání knihoven i v nejmenších obcích bylo jako povinnost ukotveno v roce 1919 knihovnickým zákonem. A právě díky tomu i dnes disponujeme tak hustou sítí knihoven, která má ve světě i v Evropě stěží srovnání. A my jsme dnes tu debatu rozdělili na takové čtyři okruhy. Tím prvním je právě už zmíněný odkaz první republiky a tradice husté sítě knihoven, druhým spolupráce knihoven a neziskových a příspěvkových organizací, třetí je proměna knihoven z půjčoven knih na poskytovatele veřejného prostoru a na čtvrtém místě se zaměříme na vizi společně poskytovaných služeb v knihovnách s různými zřizovateli. Vždy tady naše hosté pohovoří k tomu jednotlivému tématu, tedy samozřejmě ti, kteří budou chtít, nebo se jich to týká. A po každém tom bodu bychom vás vyzvali k dotazům. Dali bychom vždy tak 2-3 dotazy a pak bychom pokračovali dál. Tak a pojďme na ten první náš bod a tím je odkaz první republiky knihovního zákona z roku 1919 a efektivní využití tradice velmi husté sítě knihoven jako fyzických míst. Já už jsem říkala, že má Česká republika velmi hustou síť veřejných knihoven, hlavně díky tomu zákonu z roku 1919. No a otázka zní, je dnes po skoro 100 letech dostupnost knihoven z pohledu jejich rozmístění po městě dobrá? Dostane se z pohledu městské infrastruktury do knihovny každý, kdo ji potřebuje? A první otázku mám na pana Tomáše Lapáčka, ředitele sekce strategií a politik z IPR. Jaké má Praha strategické dokumenty a jak do nich patří knihovny, pane Lapáčku? Dobrý den, děkuji za pozvání. Pro nás samozřejmě knihovny, a já hned pohovořím o těch dokumentech, ve kterých se toto nějakým způsobem reflektuje, jsou vlajkovou lodí, vlastně řekl bych modernizace něčeho, čemu bychom mohli říkat kulturně komunitní infrastruktura. My jsme vlastně od roku 2013-2014 zpracovávali analytickou část něčeho procesu vlastně tvorby nového strategického plánu Prahy, který byl schválen v roce 2016. A vlastně ty kulturně komunitní aspekty rozvoje města se tam vinou jako červená niť, protože jsme se snažili vlastně hledat maximálně synergická opatření. I vzhledem k tomu, že vlastně těch věcí, které v Praze je potřeba přebudovat, rozvinout, nově zahájit, je takové množství, že vlastně, když si potom ta opatření spočítáte, tak jsou to stovky miliard a ty tlaky na ty veřejné rozpočty budou takové, že je nutné prostě hledat tu energii a využívat tu energii, která v tom městě, ať už je to angažovaná občanská společnost, ať už jsou to soukromé peníze, neziskovky a spoluúčast státu. Takže prostě ten výchozí bod je v tom, že nějakým způsobem musíme začít nějakým způsobem lépe vytvářet, řekněme, nějakou sdílenou imaginaci o tom, jaké to město chceme a jak se vlastně do toho cílového stavu dostat. Strategický plán je vlastně koncipován k roku 2030 a tak nějak vlastně nevyřešeně jsme prostě s tím, řekněme, pojmem i nějaké sdílené imaginace pracovali. Celý ten proces byl velice inkluzivní a za nás vlastně jako za IPR je velice důležité, aby ta občanská společnost, ze které prostě potom čerpáme spoustu ideí, spoustu energie, spoustu uspořených nákladů na tom procesu, aby vlastně měla nějakou možnost se mobilizovat, vytvářet si identitu k místu, kde žijou. Je to vlastně na té úrovni, na té ose od lokality k tomu celkovému nebo celému městu, řekněme k tomu celoměstskému charakteru těch projektů.
V této otázce samozřejmě pro nás vzdělávání je naprosto zásadní. A knihovny samozřejmě to je takový, pro mě to vždycky byl takový stroj času, kdy prostě vlastně i taková jako cestovka, ještě když jsem byl malý, člověk vlastně bez velkých nákladů si rozšiřoval ty obzory. A my vlastně při těch otázkách rozvoje města, ať už je to třeba výstavba, kdy vlastně asi budování dopravní infrastruktury, kdy všichni nějakým způsobem jsme příjemci nějakých negativních nebo pozitivních externalit. A je potřeba prostě mít nějakou představivost o tom, jaký mám vztah k lokalitě a jakou roli potom ty rozvojové projekty hrajou třeba v tom celoměstské dimenzi. Takže je to třeba i ten slavný NIMBY efekt, kdy vlastně ano, všechno to postavte, hrozně to potřebujeme, ale nestavte nám to prostě úplně jakoby za domem. Takže i tomuhle všemu máme dojem, že prostě rozvíjení kulturní komunitní infrastruktury, čehož si myslíme, že městské knihovny by měly být a mohly být a jsou v té pozici, aby byly tahounem, tak vlastně tento problém může nějakým způsobem výrazně posunout. Strategický plán má konkrétně několik cílů, které vlastně s rozvíjením kulturně komunitní infrastruktury počítají, ať už je to komunitní život, nebo vlastně i kulturní značka Prahy, nebo občanská společnost. Nechám na vás a na nějaké vaše potom samostudium. I myslím si, že vlastně se vám vyjeví, že bez toho, aniž bychom nějakým způsobem investovali do těch velice často špatně měřit faktorů rozvoje komunit, příležitostí pro lidi se setkávat v nějakém kultivovaném a kvalitním prostředí, které vlastně podněcuje ty otázky, kam patříme. A teď třeba můžu konkrétně zmínit případ sídlišť. My vlastně i na základě různých sociologických šetření, které máme, tak prostě vidíme stoupající tendenci a ochotu lidí se zapojovat vlastně do toho komunitního života a nějakým způsobem si společně definovat, jestli se nám to tam líbí. Jestli to chceme nějakým způsobem změnit. Jo. Případ těch sídlišť je asi nejvýznamnější. Tam vlastně ten deficit té kulturně komunitní infrastruktury je pociťován velmi silně, zejména v těch sídlištích, které byly vystaveny v 70. 80. letech. Tak je prostě vidět, že i nějaká programová koordinace, že prostě ty potřeby tam objektivně jsou a vlastně není úplně momentálně jasné, jakým způsobem vlastně by mohly být naplněny a využity. A je jasné, že i celkový život té lokality, komunity by byl výrazně kvalitnější co se týče, začínáme vlastně už od participace, od nějaké kvalitní participace vlastně na těch rozhodovacích procesech, kdy to obyvatelstvo vidíme na volební účasti, že prostě to je zase nějaký signál, který můžeme rozebírat dlouho, vlastně jaké má příčiny a každopádně například plechárna Vybíralka, možná se zaregistrovali na Černém mostě, je prostě vidět, že to řešení je často velice jednoduché a není potřeba vlastně hledat nějaká investičně náročné léky a recepty. Je to velice často prostě možné ten proces nějaké rekultivace nebo obnovy, modernizace nějakého prostoru začít prostě jenom tím, že se těm lidem dá nějaký kvalitní prostor, kde se můžou sejít a nějakým způsobem ho reflektovat. Takže za nás ten potenciál městských knihoven, my vlastně i v implementačním dokumentu strategického plánu číslo 1 máme projekt s panem ředitelem nějakým způsobem modernizace toho, jakým způsobem se knihovny musí reagovat na ten vývoj, který je digitalizace. Přece jenom knížky jsou krásné, nicméně mladí samozřejmě čím dál tím víc preferují různé elektronické způsoby přijímání informací, audiovizuální a jasné, že na tyto potřeby je nutno reagovat. Takže i vlastně projekt modernizace knihoven, který by měl rozvázat a uvolnit nějaké kapacity knihoven pro to, aby mohli být facilitátorem, moderátorem vlastně té komunitní lokální debaty, tak máme s panem ředitelem rozjetý, vlastně děkujeme i panu radnímu Wolfovi, že nám pomáhá vlastně tento projekt dál nést a rozvíjet. Byl to nějakým způsobem pro rok 2018 máme naplánované nějaké pilotní testování ve vybraných pobočkách a doufáme, že se celý proces potom rozběhne komplexně pro celou síť.
Takže abych to uzavřel za ty strategické koncepce a za ten pohled, je to naprosto zásadní otázka. Jsou tam prostě opatření, které s poměrně málo vynaloženými prostředky, de facto už existujícími, je to o tom vlastně združit ty již existující zdroje a nějakým způsobem efektivně využívat. Příkladem by zase mohly být spolupráce knihoven s městskými částmi, se základními školami. Zase ten příklad sídlišť. Tam základní školy mají obrovské areály, které nejsou schopné prostě sami provozně třeba ufinancovat. Ale kdyby nějakým způsobem se podařilo vytvořit nějaký program využití mimo ty učební hodiny, tak zase je to poměrně náročná aktivita, která by otevřela možnost lidem pro setkávání nějaké kulturní aktivity. Je to něco, co funguje, asi si dovedete představit, nechci zase odkazovat teda na to naše okolí, ale... Promiňte, já vás zastavím. A pokud je tedy knihovna strategickou organizací města, má se to její působení finančně pokrýt příspěvkem, nebo se očekává, že si na sebe má vydělat? A je to vůbec možné? A to je možná spíš otázka na pana ředitele Řeháka? Děkuji za otázku. Odpověď může být buď velmi stručná, ne, není to možné, nebo ji můžu trochu rozvést. V zásadě žádná knihovna na světě si na sebe neumí vydělat. Já jsem díky té profesi, kterou mám, měl možnost cestovat velmi mnoho knihoven po celém světě a vlastně neznám žádnou veřejnou knihovnu, která by si na sebe uměla vydělat. Knihovna je prostě veřejná pastvina. Jo? To je ten ekonomický model, který se nedá ufinancovat tím, že to lidé platí, když to používají. To je model, který se musí financovat tím, že se lidé složí na to, aby to mohlo fungovat. A bez nějaké formy veřejných peněz, v našem případě v českém modelu jsou to prostě peníze daňových poplatníků, které dostávají příspěvkové organizace formou příspěvku, tak knihovna fungovat nemůže. To ale na druhou stranu neznamená, že se knihovna nevyplatí. Knihovna, já vždycky, když po volbách představuju knihovnu zastupitelům ve výboru pro kulturu, vždycky říkám, hele, my spotřebujeme 250 miliard veřejných peněz každý rok, jsme největším požíračem peněz v oblasti kultury, ale my za to produkujeme veřejnou službu v hodnotě více než 1 miliardy. To se dá spočítat, na to existují už dneska postupy a modely. A to, co prostě ta knihovna dokáže poskytnout na veřejném blahu, je mnohem víc, než to, kolik stojí. Ale nedá se to financovat jinak, než prostě na to dají peníze daní poplatníci. Pane radní Wolfe, chcete k tomu něco dodat? Tak dobré odpoledne ještě jednou. Já bych opravil pana ředitele, v letošním roce už je to skoro 300 milionů, 275 milionů. Je to tak, ale o to nejde. Já si myslím, že modely politická reprezentace rozumná, tak knihovna je jedna z prvních věcí, které bude dále financovat. Když, jak říkal pan ředitel přede mnou, když se podíváte do jakékoliv města rozumného státu, aspoň minimálně staré dobré Evropy, tak knihovny jsou statkem, který je veřejně dostupný. Když ta otázka první zněla, co knihovna v 1919, tak když se podívám v každé vsi, která byla, tak byla Masarykova lípa a druhá byla veřejná knihovna, protože to byla jediná kulturní instituce v dané obci. Prostě hospoda, kostel a když měli to štěstí, měli tam železnici, ale z kulturní tam měli jenom tu knihovnu. Takže je to prostě úkol vzdělávací. Naše republika tak byla vychovaná. Za komunismu trošku sklouzla samozřejmě poplatná době té politice. Takže to tak bylo, asi tak, jak řekl pan Lapáček přede mnou, vyrostl na knihovně, já jsem na to byl podobně, akorát, že jsem četl Rudolfa Kalčíka, Krále Šumavy a podobné věci, podobné nesmysly. Ale to už je úděl zase asi možná té politické reprezentace, aby dokázala ty knihovny nějakým způsobem dostat do stavu, který by měl být vzdělávací a ne poplatný době. Takže knihovny 100% a ta záležitá otázka, jak byla, to jsou peníze, které jsou smysluplně vynaloženy. A já si teda mimochodem myslím, že to není miliarda, vy to máte, pane ředitele, už je spočítáno, ale jsem přesvědčen, že je to daleko vyšší částka. Ať už se bavíme
řekněme, v té formě, první to znamená pro mládež, střední věk, ale hlavně potom i třetí generace, čtvrtá, kdy prostě opravdu ta knihovna je nezanedbatelná. Nebudeme si nalhávat, že prostě v tom našem sociálním systému prostě knihovna i pro ty starší je věc, která je nesmírně potřebná, ty knihy jsou dneska, nejsou levné a děkuju za to, že knihovny vlastně toto respektují. Dámy a pánové, je v tuto chvíli nějaký dotaz? Chcete se našich hostů na něco dotázat? Prosím, dáma ve páté řadě. Dobré odpoledne, Iva Horová, Národní technická knihovna. My si tady všichni, vy jste to všichni řekli, uvědomujeme to, že knihovna není jenom kulturní institucí, ale také vzdělávací institucí. Já tady mezi vámi postrádám zástupce ministerstva školství a domnívám se, že i ono by mělo být přítomno této diskuzi, protože se ho knihovny nezbytně týkají. A to knihovny se vztahem ve vzdělávání se vztahem ke všem věkovým skupinám, od těch nejmenších až po to celoživotní vzdělávání. Děkuju. Děkujeme za vaši poznámku. Pane řediteli, chcete se k tomu vyjádřit? Ne. Prosím. Možná přece jenom. Jasně, bylo by fajn, kdyby tady někdo seděl z ministerstva školství, ale mě vlastně mnohem důležitější připadá neuvažovat rezortně. Jakože, abychom si neříkali, vzdělání má na starosti rezort školství a kulturu má na starosti rezort kultury, tak knihovny budou patřit kultuře, prostě je to otázka, jako máš radši tatínka nebo maminku. Připadá mi, že je zapotřebí kulturní instituci vždycky vnímat v celém jejím kontextu se vším, čím je, a knihovna je nepochybně rozkročená do tří směrů. Jedním je ta kultura, to je tradiční zakotvení knihoven v České republice, prostě ve většina našich knihoven nějakým způsobem spadá do rezortu kultury, ať už státně, anebo i v územních samosprávách. Ten druhý je ten rozměr vzdělávání, prostě knihovna je vzdělávací instituce. A to třetí je to, co před chvilkou akcentoval pan radní, že knihovna je taky sociální instituce. Jo, je to instituce nejenom sociální ve smyslu záchranné sítě, ale je to taky instituce sociální koheze, je to instituce soudržnosti komunity. A tohle prostě knihovnu jako nenacpeme jenom jednomu rezortu. Jako, myslím si, že smyslem těchto kulatých stolů je také mimo jiné dívat se na to ze všech možných úhlů pohledu. Prosím, nějaký další dotaz? Jestli můžu doplnit ještě s dovolením paní doktorce, já bych k tomu chtěla jenom dodat, že samozřejmě ministerstvo školství vnímá knihovny jako vzdělávací instituce a ve strategických materiálech ministerstva školství jsou knihovny zahrnuty. Jsou jak v koncepci rozvoje dětí, mládeže, tak i celoživotního vzdělávání. A jenom bych i doplnila právě takovou drobnou perličku, se kterou jsme se setkali při výsledcích šetření, které bylo provedeno před několika lety, kdy se právě třeba srovnával potenciál knihoven a potenciál škol vlastně pro to celoživotní vzdělávání. A knihovny pro občany vyšly jednoznačně jako příznivější, v podstatě nízkoprahová zařízení, kam budou chodit daleko radši než do škol, ke kterým evidentně většina lidí pořád vnímá určitou rezervu. Tak jenom na doplnění, že to, že tu nikdo nesedí, snad tak nevadí, ale nicméně podstatné je, že knihovny jsou zahrnuty jako vzdělávací instituce do těch strategických materiálů MŠMT. Děkuji, paní Skučkové. Já vás tam totiž nevidím vzadu. My jsme od sebe vzdálené velmi. Tak prosím, ještě nějaký dotaz k tomuto tématu? Pokud ne, tak pojďme na další část, a tou je proměna knihoven z půjčoven knih na poskytovatele veřejného prostoru. A tady bych ráda začala dotazem na paní Elišku Kaplický-Fuchsovou. Mají být ty knihovny designovým místem, nějakou krásnou budovou, kam přijedou turisti a jdou se na ní podívat a nafotit si a jsou nadšení? A nebo to má být obyčejná budova s obyčejným nábytkem, který se třeba za 3 roky vyhodí a jede se dál, zase se to udělá jinak? Dobrý den, děkuju všem za pozvání a za vaši přítomnost v tomhletom párném vedru. A že otevíráte toto téma, který myslím, že je palčivý pro nás právě proto, že máme nejhustší síť vlastně knihoven a musíme se o to starat. A je to dědictví, které musíme rozvíjet. A právě myslím, že i to veřejné prostranství, kterým tomu se věnujeme dosti bedlivě právě společně s Institutem plánování a rozvoje, si myslím, že vlastně to je ten komunitní prostor. Je to kolem té
instituce, ale rovněž i uvnitř. Neměla by ta budova, neměli by se ti lidé bát vstoupit do té budovy. Když vstoupíte do těch jezuitských kolejí nedaleko odsud, tak vlastně asi vás to vyloženě neláká tam jako si sednout a studovat a strávit tam celý den. Možná generace předchozí ano, protože to zažili, ale myslím si, že se vyvíjíme a myslím si, že je důležitý vlastně ten prostor tvořit pro nás, pro lidi, kteří v něm žijí, a ten, vždycky moje oblíbená věta je, že prostor formuje lidi. Jo? Veřejnost prostě může být formována a když potkáte každý den něco nádherného na uprostřed veřejného místa, tak vám to prostě udělá radost na celý den a můžete vlastně nějakým způsobem chtít třeba i vstoupit s dalšími lidmi místo setkávání. To je strašně důležitý pro nás v dnešní době, kdy vlastně jsme trošku odtrženi díky technologii do vlastních komůrek a už ty komunitní prostory moc neexistují. Takže si myslím, že je důležité to posunout i tak, jak to třeba bylo nastavené v této budově. Myslím, že není nutné jako vymýšlet něco novějšího. Já myslím, že tato budova funguje naprosto úžasně v tom, právě že je multifunkční, že tady máme tento sál, který akorát je pro nás těch pár jednotlivců, který zajímá toto téma, pak máme větší sál, kde prostě to máme pro kino, projekce a další koncerty a tak, ale potom taky je tady Galerie hlavního města Prahy, příspěvková organizace hlavního města Prahy, Loutky, a je to prostě místo setkávání, komunitní prostor, kde máte možnost se jednak edukovat, ale také prostě nějakým způsobem pochytit současný život, jakým způsobem můžete ovlivňovat další generace. A to si myslím, že je právě důležitý i z hlediska toho školství. Já tady jenom poznámka, že tady nikdo není z ministerstva školství, tady není ani nikdo, jestli se nemýlím, z ministerstva kultury. Ale ta přijde, paní náměstkyně. Já si myslím, že téma jakoby vybudování vůbec takového prostoru je důležitý, jak bylo už řečeno, je to mezirezortní problematika, kdy vlastně si myslím, že nejdůležitější je nastavit za ministerstvo kultury PPP projekty. Národní technická knihovna si myslím, že funguje dobře v tom, že byla aspoň postavena. Aspoň od roku 89 to byla první kulturní veřejná stavba, která byla v Praze zrealizovaná. Co máme dalšího? 9 let starý projekt Nové národní knihovny zrealizován nebyl. A myslím si, že je důležitý zrovna toto téma znovu otevřít. A já jsem ráda, že 13. června na našem výboru kulturním toto téma znovu zvedneme a znovu můžeme mluvit o té budově, která už není pouze knihovnou, ale je to multifunkční kulturní centrum. A to je vlastně ta doba za těch 9 let, kam jsme se posunuli. Že ty knihovny musí odpovídat současným trendům, nejenom architektonickým, jak se ptáte, protože pro ty architekty je to samozřejmě výzva, neskutečná. Já si vás dovolím pozvat na úžasného architekta, který včera přijel, Santiago Calatrava, je tady v Praze, měl včera přednášku u nás v kempu, což je další prostor komunitní věnovaný vlastně architektuře a urbanismu, který tam můžete vždycky vidět výstavy, které se týkají tématu, a myslím si, že je důležitý, že Calatrava je jeden z důležitých architektů, kteří právě je jeden z těch top, který můžou postavit nejenom most, ale taky, jak on sám říkal, vlastně on spojil dopravní uzly v nějaký stanice. Nejenom metro, tramvaj, ale myslím si, že jsou tady architekti, kteří by měli posunout Prahu směrem k moderní architektuře. A když přejdeme teď zvenku dovnitř, a to už je třeba i otázka na pana Kryla za neziskovky, mělo by v knihovně být víc knih, anebo víc prostoru pro lidi? Jak to vidíte? Tak já zkusím promluvit jako člověk na pomezí, protože naše organizace už vstupuje do 5. roku spolupráce s městskou knihovnou. My jenom pro představu máme v partnerství s knihovnou program, který nabízí dětem nízkoprahové doučování na 6 pobočkách, které se doufám bude zvětšovat, takže zkusím takový pohled mezi dveřma. Já myslím, že tam musí to být kompromis. Tam si myslím, že ta otázka se nedá říct buď nebo, protože
pokud jsou tam pouze knihy a ten hlavní cíl je udržovat knihovní fond v bezvadném stavu, tak to trošku ničí tu představu komunity. Pokud ale by zase v té knihovně nebyl ten knihovní fond, tak třeba z našeho pohledu, my hodně pracujeme s dětma, kteří nemají 14. zkušenost z domova, tak tam zase chybí inspirace. Protože to dítě nepřijde s jasnou představou, já chci tuhle tu knížku, najde si ji v katalogu a tam mu vyjede. A ono tam hodně často jde jakoby se ponořit do toho oceánu a vytáhnout z něho nějakou tu hezkou rybu. Takže si myslím, že asi úplně neodpovím jedno nebo druhé. Podle mě jsou oba dva ty proudy důležité a za mě se posilují. My děláme na 6 pobočkách, těch šest poboček je opravdu od té hodně designové, sídlištní, po takovou tu styl, co zbylo. A jak to můžu posoudit já, tak oni fungují obě. Fungují trošku různě a za mě v tomhletom případě nejdůležitější není ani jak ta budova vypadá zvenku, ani jak vypadá zevnitř, ale kdo v ní je. Jestli do ní vůbec někdo přijde? Ne, za A, ale to závisí hodně na, vlastně na tom personálu. A já vím, že se toho asi dotkne v jiný otázce, ale myslím, že to je hodně jako spojená nádoba. Bavili jsme se tady o těch třech pířích, jak vlastně co knihovna má dělat. A z mého pohledu teď v současné době to mají hodně těžký knihovníci, přímo ty lidi na místě, protože oni musí fungovat v těch třech možných situacích, a z mého pohledu ne úplně vždycky tuší, která z nich je důležitá, kterou mají potlačit, protože oni nemůžou fungovat ve třech najednou. A jak to mají udělat, aby tušili? No. Kdo jim to má říct? Z mého pohledu knihovník už je dneska skoro pomáhající profese, když jsme tady zmínili tu sociální oblast. A v sociální profesi je zvykem mít nějaký standard práce, mít vedení nejenom odborné, ale i lidské. A myslím, že tam je zase, když jsme tady u vize, tak je hezký mít strategické materiály, ale myslím, že je dost důležitá otázka taky, co je priorita. My jsme se na jednom setkání s knihovníky dotkli takové hezké otázky, co udělat, když dítě přijde se špinovou knížkou. Jestli chránit víc knížku nebo potenciálního dalšího čtenáře. Jo, tak jenom, to se asi dostaneme zase příště. Děkuji. No a patří do standardního vybavení knihoven takové ty technologie v podobě 3D tiskáren, plotrů, velkoformátového tisku? Co si o tom myslí například starosta Prahy 6? Dobrý den, já také děkuji za pozvání, vážím si ho velmi, protože v knihovně jsem byl naposledy, když jsem psal diplomku a to už je pár let, takže trošku přeháním. Takhle, já si myslím, že knihovny by měly plnit několik funkcí, ale žádná by neměla převládat. Ať už je to funkce komunitní nebo funkce nějaká studijní, myslím si, že spousta lidí i dnes vyhledává knihovny právě pro jejich klid a pro možnost se tam někam uklidit, nebýt nikým viděn, nebýt nikým slyšen a zároveň nikoho nerušit a v klidu si studovat a bádat, případně i něco psát. Samozřejmě pak, když jsou knihovny využívány školami a různými třeba dětskými kroužky, což využívány určitě jsou a je tomu jedině dobře, tak já si myslím, že by takovými zařízeními, jako jsou třeba 3D tiskárny, vybaveny být měly. Samozřejmě cokoliv podporuje a rozvíjí lidskou kreativitu od toho dětského věku, tak je jedině dobře. A knihovny, podle mého soudu, jak už jsem říkal, mají opravdu plnit řadu funkcí, ale žádná by neměla převládat. Čili měly by to být takový uzel, který slouží nejenom tomu setkávání lidí, ale zároveň i podporuje to jejich vzdělávání, kreativitu a i nějakou tu sociální interakci, protože ta je samozřejmě důležitá, ať chceme nebo ne. Vidíme to dnes v době sociálních sítí, kdy lidé se rádi skrývají za monitor a klávesnici, kde najednou jim narostou křídla, dostanou nebo získají obrovskou odvahu, ale ve chvíli, kdy dojde na ten kontakt face to face, očí do očí, tak najednou hrdinové nejsou. A je samozřejmě důležité tu sociální inteligenci budovat. A k tomu knihovny určitě přispívají také.
stejně jako každé jiné veřejné prostranství, mimochodem. Já bych se ještě, jestli dovolíte, vrátil o kruček zpátky, kdy se tady mluvilo o tom, jestli ty knihovny mají plnit funkci nějakou veřejnou nebo být vůbec zahrnuty do veřejného prostoru a jak by vůbec měly vypadat z hlediska té architektury. Padla tady Národní technická knihovna. Já si myslím, že Praha trochu trpí tím, že je tady málo budov, které byly vůbec navrhovány pro ten účel, aby vůbec fungovaly jako knihovny. Tohle to si myslím, že je něco, co bychom měli překonat. My s panem ředitelem teď řešíme projekt nové knihovny na Petřinách, kdy mě osobně opravdu velmi zaráží to, že se dokáže najít velmi, velmi velká skupina lidí, která brání něčemu podle mého soudu tak bohulibému, jako je výstavba knihovny, a popravdě nedokážu porozumět tomu, jaká je motivace těch lidí. A myslím si, že právě dnešní společnost dospěla do takového prapodivného stádia, kdy všichni si myslí, že můžou všechno, a takové to staré dobré pravidlo, že svoboda jednoho končí tam, kde začíná svoboda druhého, už vůbec neplatí. A myslím si, že ta společnost by měla pochopit, že právě knihovny, školy, školky a vůbec různé veřejné instituce, které jsou zřizovány právě za tím účelem vzdělávání, potkávání a plnění té veřejné funkce jako takové, by neměly být nějakým způsobem ostrakizovány ze strany té veřejnosti nebo vůbec nahlíženy jako něco, co škodí. Protože oni možná škodí v tom smyslu, že do nějakého území, kde se staví, přivedou více lidí, ale to by nemělo být vnímáno pro Boha jako negativum. Když někam přijde více lidí, tak samozřejmě to bývá lepší, protože ty lidé v obchodech, které jsou v té lokalitě, utratí peníze a tak dále a tak dále. A za sebe říkám, že knihovnická nebo knihovní síť knihoven by se určitě měla udržovat, měla by se rozvíjet, měla by se rozšiřovat, ale hlavně by se měly zvyšovat ty standardy knihoven, aby to opravdu nebylo tak, jak říkal pan Kryl, že ty knihovny jsou vybaveny nebo vůbec nějakým způsobem zařizovány tím, co zbyde, ale opravdu by měly být stavěny tak, aby plnily tu funkci nejenom toho, že tam lidé budou se mezi těmi regály pohybovat a hledat knihy podle nějakého knihovnického systému, ale aby tam byla možnost právě třeba i využití nějakého multifunkčního sálu a tak dále a tak dále. Takže za mě říkám určitě udržovat tu síť knihoven a nové knihovny, které se budou stavět, tak opravdu dbát na tu jejich kvalitu, nejenom vizuální, ale i vnitřní zařizovací. Pan šéfredaktor Bílek doplní. Dobrý den. Já si myslím, že tady se dopouštíme trošku jedné chyby, že mluvíme o knihovnách vůbec. Ale knihovny jsou specifické právě v tom, že v každém místě plní jiné funkce. Městská knihovna Praha plní úplně jiné funkce než obecní knihovna ve Zbiroze. A proto si myslím, že vždycky musí být při úvaze o tom, zda knihovnu vůbec pořídit a jakou a k čemu, tak vždycky se musí brát v úvahu charakter místa, charakter populace, že tam hraje obrovské množství faktorů, ale myslím si, že kromě těch knih, ten tezaurus knih, který knihovna má povinnost uchovávat, tak tahle tradiční prostě povinnost se v dnešní době velmi dramaticky láme. A kromě, když to řeknu velmi přehnaně, hyperbolicky, kromě obrovských regálů s knihami by v každé knihovně, která by stála za to a byla třeba tak velká, jako je městská, byla obrovská místnost, kde by chladily servery, kde by byly uloženy všechny digitalizované nejrůznější kulturní poklady, kterých bude stále přibývat. Ale tam se dostáváme zase do problému, jak zpřístupňovat ten materiál, protože by to mělo být uživatelsky příjemné, to znamená, že uživatel by neměl moc platit, anebo vůbec platit, ale dostanete se okamžitě do problému s autorským zákonem a ne všichni vydavatelé, knihkupci a nakladatelé, dokonce spisovatelé knihovny milují, to si nenalávejme, protože to taky berou jako, že knihovny jim kradou čtenáře, protože tu knihu, kterou si půjčí za rok 20 lidí, by si taky 20 lidí mohl koupit, což by bylo velmi zajímavé ekonomicky, jak pro spisovatele, tak pro knihkupce a taky konec konců pro vydavatele. Vy jste to řekl hezky, beru jim čtenáře, kradou jim kšeft.
Tak. Je to tak. Takže říkám, ty knihovny, to je prostě individualizovaná záležitost, tak jako každý člověk je jiný, tak vlastně každá knihovna by měla být jiná, abych neprodlužoval. Dámy a pánové, v tuto chvíli nějaký dotaz k tomuto tématu? Prosím, pán vzadu. Vyčkává na mikrofon a už. Děkuji, dobrý den. Já se jmenuji Petr Žabka a jsem zakladatel spolku Library of Things, knihovny věcí. Když se tady bavíme o propojování knihoven s různými jinými funkčnostmi, než které dříve nabízely, tak se chci zeptat na jednu otázku, a to jestli by knihovny dle vašeho názoru mohly přebrat funkci, kterou děláme my. My půjčujeme věci namísto knížek, a když tady padl dotaz na to, jestli by knihovny měly či neměly mít 3D tiskárny, tak se vlastně tážu, jestli by měly nebo neměly mít dalekohled, řezač na papír, případně stan a další věci. Myslíte si, že by knihovny mohly plnit tyto funkce? Pane radní Wolfe. Ne, já jsem chtěl ještě potom reagovat na obec na tuto skupinu. A už, tak ne, tak na toto ne. Takže vaše otázka zní, zda by se mohly v knihovnách půjčovat i předměty užitkové. Prosím. Já teda jsem říkal, že jsem v knihovně už dlouho nebyl, ale co si pamatuju ze svých dětských let, tak se v knihovnách půjčovaly třeba gramofonové desky nebo audiokazety. Ale, to asi teď nebylo úplně myšleno, ale... Asi určitě ne, ale já si teda nedokážu představit, že by jsem si do knihovny šel půjčit třeba přeskáče a lyže. To teda knihovna má být knihovna, má to být instituce, která podporuje vzdělávání a, jak jsem říkal, nějakou sociální interakci, ale zkrátka dobře kolo si nejdu půjčit do knihovny, takže tolik za mě. Já to ještě doplním, jestli smím. My máme, já rozumím tomuto argumentu, zároveň občas tam půjčujeme i různé předměty, které vytváří hluk, nepořádek a podobně. Zároveň ale nám, my spadáme do stejné kategorie tím, že si na svůj provoz horko těžko vyděláme nebo nevyděláme. A právě i díky tomuhle tomu způsobu a díky tomu, že organizace toho typu, kterou jsem založil já, funguje po celém světě a tam to právě často tak chodí, že ne všude rozhodně, ale jsou knihovny, které si tuto funkci přebírají. Tak v případě, že by se tam úplně nenabízely brusky a pily a tak dále, ale právě řezačky papíru a projektory a podobné věci, 3D tiskárny, pak se ptám, jestli tato funkce by mohla být začleněná do českých knihoven. Děkujeme za váš dotaz, pane Lapáčku. Já bych možná jenom drobně, zase bych asi neviděl v tom v síti knihoven nějaký kámen mudrců nebo tlačítko, které vyřeší vlastně všechny problémy. Myslím si, že třeba i na území Evropské unie se poměrně hodně debatuje vlastně ten celkový životní cyklus věcí, nějaké udržitelné nakládání se zdroji. Vím, že třeba v Holešovické tržnici by mělo vzniknout nějaké reus centrum, takže asi městská knihovna a síť městských knihoven mají nějaké funkce, ale třeba tenhle ten přesah už za mě třeba je opravdu hodně a pojďme se podívat i na vlastně na tu diverzifikaci těch energií, které v tom městě vlastně můžeme různě nějakým způsobem těch toků nějakým způsobem řídit a koordinovat, ale vlastně jasně souhlasím s panem starostou, že možná tohle už by asi bylo pro knihu, možná v rámci marketingu nějakého kreativního, ale jinak myslím, že vlastně se tady rozvíjí i další kanály, které vlastně asi to, co vy se snažíte propagovat, budou moc dál rozvíjet nebo přebíjet. Pan ředitel Řehák. Já se pokusím na tu vaši otázku odpovědět, ale bude to trošku odpověď typu chytrá horákyně. Ano, umím si to představit a pozor, má to své limity. Ten první limit je vlastně to, co před chvilkou říkal pan šéfredaktor Bílek. Každá knihovna je jiná a je jiná komunitou, ve které žije. Já jsem byl s několika řediteli krajských knihoven minulý týden v Helsinkách ve Finsku. A když tam vlezete do poměrně v knihovnické komunitě slavné knihovny číslo 10 proti hlavnímu nádraží, tak jedna z prvních věcí, kterou tam potkáte, jsou šicí stroje. Protože prostě se ukázalo, že tohle je něco, co
přitáhne do knihovny nové lidi, že se tam kolem toho povídají, že se tam přicházejí ženy třeba z minorit, které by nikdy jindy do knihovny nepřišly a vlastně se tam navazují kontakty s někým jiným. Dokonce i muži se tam učí šít na šicím stroji a ta knihovna to vnímá jako podporu kreativity. A když jsme tam na to koukali, tak ředitelka jedné z krajských knihoven říkala, dobrý, ale na tohle my máme u nás ve městě organizaci, která přesně tohle dělá, tak to nebudu dělat v knihovně. A tak moje první část té odpovědi je zapotřebí se rozhlížet kolem a ta knihovna si nemá stavět zbytečně mnoho bariér a má naslouchat tomu, jaké jsou potřeby té komunity kolem. Na druhou stranu těch potřeb bude vždycky mnohem víc než těch zdrojů a je zapotřebí někde nastavovat nějaké aspoň rámcové hranice nebo priority. A podle mě je docela dobré se na to dívat jako na půjčování předmětů, jako na faktické zvětšení prostoru knihovny. Jakože když někomu něco půjčím domů, takhle se nemůžu dívat na půjčování knížek domů, ne? Když si někdo půjčí domů od nás pět knížek, tak my jsme právě zvětšili knihovnu o prochu jeho bytu. Prostě jeho byt se stává součástí naší knihovny, v jistém smyslu. A takhle se na půjčování věcí můžu dívat. To znamená, můžu se dívat na to, jako myslím si, že tohle patří do knihovny, má tohle smysl v knihovně. A tam pro mě tou základní odpovědí budou ty tři pilíře, které jsem před chvilkou pojmenoval. Má to nějaký sociální rozměr? Je to podpora kultury, a to teda zejména ve smyslu podpory vlastní kreativity, je to nějaké vzdělávání nebo osobní rozvoj. Pokud si na tyhle ty tři otázky odpovím ano, tak si myslím, že je velmi pravděpodobné, že stojí za to přemýšlet o tom, že takováhle věc patří do knihovny. Pane radní Wolfe. No, já jsem chtěl zareagovat vůbec na ten název proměna knihoven z půjčoven knih na poskytovatele veřejného prostoru. Pan ředitel by mluvil týden v Atenách, já jsem je dneska 14 dnů tomu, co jsem se vrátil z Aten. Byl jsem tam u svého protějšku a ptal jsem se, co nového. Měli jsme nějakou měnu dotazů a on říká, máme krásný nový koncertní sál. Je na bývalém smetišti. Zajděte se tam podívat. Já jsem tam přijel, ovšem tam byly dvě budovy, ohromné vedle sebe. Jedna, tedy ta koncertní budova, a říkám, co je ta druhá? No to je nová knihovna. Já jsem vešel dovnitř a tak nádherný, ohromný prostor jsem dlouho neviděl. Vzdušný, dole samý mladí lidé opravdu, a tím neříkám, že tam byli starší, ale prostě bylo tam vidět školy od základních přes střední, nevím, jak mají nastavený systém školství. Všude byly knihovny, oni samozřejmě tam měli jako v podstatě i dýchali ten prostor té knihovny jako něco, co je kulturní prožitek, zážitek, ale na druhou stranu, proč jsem o to i reagoval, zase to nebylo takové, že by tam měl úplně všechno. Prostě byly tam studovny, kde studovali opravdu knížky, samozřejmě byly tam počítače, dneska nový směr, prostě elektronické knihy, ale celý ten prostor byl věnován tomu. A ještě proč jsem to říkal, protože Řecko rozhodně nepatří mezi výspy ekonomiky v Evropské unii, naopak bych řekl, že je na chvostu, ale první, co mi řekl ten radní, my jsme prostě investovali do tohoto prostoru, aby jsme zvelebili prostor a udělali instituce, které nám za 30-40 let můžou přinést kvalitní HDP nebo vyšší HDP než je dnes, a abychom právě nebyli tím, co o nás říkáte i vy Češi, že prostě s váma se nebavíme, vy prostě ekonomicky se zaostáváte. Oni nám to hodně vyčítají, že jsme na ně takto jako přísní a krutí, ale takže to je jenom toto. Prosím, další dotaz. Tak pokud v tuto chvíli není, tak pojďme na náš další bod a tím je vize společné knihovní sítě, i když s množstvím různých zřizovatelů. A tady bych se jako první obrátila na paní Skučkovou. Jak by mohly fungovat i knihovny v reálném světě, nejenom online, například v rámci kraje? Metropolitní knihovna pro Prahu je vize propojení 40 poboček Městské knihovny v Praze a dalších 40 místních knihoven. Měly by knihovny nabízet společné a prostupné služby, i když financované různými subjekty? Já bych s dovolením začala trochu ze široka pro kontext celé záležitosti. Byl tady zmíněn knihovnický zákon z roku 1919, kdy v podstatě stát nařídil každé obci zřídit knihovnu. Byla to povinnost, tudíž se tak stalo. Další vlastně knihovnický zákon socialistický zřídil velmi detailně propracované právě sítě jednotlivých typů knihoven, které měly vždy většina publika to
samozřejmě zná, protože je z oboru, ale nicméně pro ten kontext to tady zmiňuji, které měly své ústřední knihovny, které je nejen metodicky, ale jakoby přímo fakticky řídily. Ovšem situace knihovního zákona, který tedy vešel v platnost v roce 2001, byla zcela opačná. V té době již vůbec nebylo možné, aby stát nařizoval cokoliv obcím. Proto celý knihovní zákon vlastně stojí na poskytování služeb. Vlastně zřízení a provozování knihovny je záležitost dobrovolná. Do toho samozřejmě nikdo nikoho nemůže nutit. Ale bylo stanoveno určité základní penzum veřejných knihovnických a informačních služeb, které musí knihovna splnit tak, aby mohla být zaevidována v evidenci Ministerstva kultury. V dalších paragrafech knihovního zákona jsou zmíněny další služby, které knihovny mohou poskytovat. A jsou vlastně knihovní zákon uvádí speciální paragrafy pro jednotlivé typy knihoven. Samozřejmě, když se na ten zákon podíváte, je tam poměrně málo direktivních povinností. Většinou ten zákon je nesený v rovině konstatační, takže typ, já nevím, paragraf knihovního zákona ke krajské knihovně zmiňuje, co je krajská knihovna a co dělá, nikoli, že má povinnost dělat, směřují k tomu, že vlastně, kde není povinnost, tak tam samozřejmě nejsou sankce. Knihovní zákon obsahuje velmi málo sankcí, v podstatě jenom, řekněme, za nedokonalou péči o knihovní fond, o ochranu knihovního fondu. Takže vlastně ten knihovní zákon byl tvořen s ideou samozřejmě systému knihoven v České republice. Ale bylo jasné, že vlastně do toho systému musí být zapojeny všechny knihovny předchozích sítí různě vlastně odborně zaměřených. My tady samozřejmě mluvíme ze 100% o těch public libraries v naší terminologii o základních knihovnách, ale samozřejmě do sítě knihoven patří muzejní knihovny, vysokoškolské knihovny, právě ty odborné a lékařské, které jejich jakoby zacílení uživatelů je jiné než těch klasických public libraries, ale nicméně proto byla formulována ta základní množina těch veřejných knihovnických služeb, které poskytují všechny typy knihoven. Co se týká toho užšího propojení do sítě, asi se tady zaměřím víc tedy na ty základní knihovny, kdy se samozřejmě předpokládalo, že tuto funkci budou plnit krajské knihovny. Právě on již zmíněný paragraf knihovního zákona uvádí, že knihovna krajská je centrem knihoven v kraji, má určité metodické úkoly, řídí bibliografický systém, je centrem meziknihovních služeb v kraji, takže a samozřejmě realizuje takzvané regionální funkce knihoven, což většina z vás zná. A jenom paní Skučková, jak je tedy je reálné, že budu mít průkazku do knihovny, ale službu mi do jedné knihovny, ale službu mi s tou průkazkou poskytnou v všech dalších knihovnách ve městě nebo třeba v Pardubicích, když jsem z Prahy. Je to vůbec reálné? Obávám se, že to je spíš hudba budoucnosti. V současné době toto jako příliš v dané chvíli reálné nevidím. Trochu jste mi, pardon, sebrala myšlenku. Já jsem chtěla zmínit ještě propojení vlastně, nebo respektive zpátky. Vím, že v různých krajích fungují velmi dobré třeba propojení jak základních klasických public libraries, tak třeba muzejních knihoven. Ne všude to tak je. Chtěla jsem právě zmínit, že naším záměrem je v dotačních programech třeba podmínit určité poskytování dotací zřízením třeba krajského systému vlastně automatizace, protože by bylo optimální, aby v daném kraji převažoval jeden automatizovaný systém, protože to samozřejmě umožňuje jakoby kvalitnější služby. Ale narážíme na strašné problémy. V podstatě si nemůžeme dovolit ani toto do těch zadávacích podmínek dát, protože i krajské knihovny vlastně mají vztah k těm základním knihovnám v kraji pouze metodický. Dneska vlastně nemůže nikdo nikomu nic nařídit, takže krajská knihovna může doporučit
doporučit v uvozovkách svým městským a obecním knihovnám nákup určitého systému, ale pokud ta knihovna s tím nebude souhlasit a má zkušenosti lepší s jiným systémem, tak to ta knihovna neudělá. Takže na tom je potřeba ještě asi hodně zapracovat jakoby způsobem koordinace, ale rozhodně se obávám, nebo ne, obávám, rozhodně to nepůjde jakoby zhora. Prosím. Já bych možná jenom to rozšířil o kontext. Metropolitní knihovna vlastně nějakým projevem něčeho, s čím se poměrně potýká poměrně velká většina evropských, zejména teda hlavních měst a vůbec měst s velkou poměrně gravitací pro občany. A to je nějakým způsobem vytvoření funkčních metropolitních regionů. Je jasné, že prostě toho klienta té knihovny nebo té instituce, to opravdu se je napříč tím spektrem těch politik, tak zajímá kvalita té služby primárně a úkolem veřejné správy je samozřejmě hledat cesty, jakým způsobem zkvalitňovat ty služby a zároveň snižovat ty náklady. Takže my samozřejmě pracujeme i na IPRu s nějakou primárně teda v rovině územního a strategického plánování, ale spolupráce se Středočeským krajem a třeba i do budoucna nějaké překreslení těch hranic, vytvoření nějakého funkčního metropolitního regionu. A reakcí na to, že ty potřeby se dneska vlastně hodně mění, tak je zásadní metropolitní knihovna nebo nějakým způsobem může být potom jedním z těch projevů. Pane řediteli Řeháku. Jenom ale chci do toho vnést kousek optimismu. Jo. Já souhlasím s paní Skučkovou, že to fakt asi je hudba budoucnosti a doufám, že ne až tak vzdálené. Jsem zmiňoval, že jsem minulý týden byl v Helsinkách. Helsinská metropolitní oblast je tvořena třemi dost velkými městy. Jo? Helsinky, Vantaa a Espoo. A Espoo je třetí největší město ve Finsku, takže to prostě ty města mají 500 000, 300 000 a 200 000 obyvatel, pokud vím. Takže by si mohly být docela ošklivě přirozenými konkurenty a přetahovat se o kde co. Ale ta knihovna, tam knihovní síť se tam chová naprosto jednotně, prostě Helmet Fi, Helsinská metropolitní finská, jedna průkazka, kdekoliv si půjčíte, kdekoliv vrátíte a vůbec vás nenapadne, že máte před sebou tři instituce, každá jiného zřizovatele, zcela oddělené rozpočty, právně nemají nic společného, jsou pouze svázány smlouvama, prostě se dokázali dohodnout. A takhle se dokázali dohodnout před více než 10 lety a už 10 let to takhle funguje, tak jako já myslím, že my to časem zvládneme taky. A v tuhle chvíli existuje třeba velký portál, ono to v tom virtuálním světě je o něco rychlejší než v tom fyzickém. Existuje velká věc, která se jmenuje knihovny.cz, neboli portál českých knihoven, což je věc, která dneska stojí na smluvním základě 40 knihoven, které prostě vstoupily do smluvního svazku a provozují portál, který v tuhle chvíli obsahuje katalogizační informace z zúčastněných knihoven. Nikdy ještě v historii nebylo tolik knihovních dokumentů v jednom společném katalogu, jako je tam. A teď se chystá a pracuje na tom usilovně Národní technická knihovna, aby se ta věc doplnila i o meziknihovní výpůjční službu. Z pohledu uživatele to prostě je věc, kde si najdete vlastně, že jsou tam dneska už všechny velké knihovny, prostě kde, v které knihovně tu kterou věc mají a řeknete, ale já jsem čtenářem pardubický, tak mi to pošlete do Pardubic a ono vám to přijde do Pardubic. Je to začátek, není to ještě pořád společná průkazka, není to pořád půjčím si kdekoliv a vrátím kdekoliv, ale je vykročeno a já myslím, že to tudy půjde. Pokud by ty knihovny byly prostupné, měly by existovat nějaké standardy pro ty jejich služby, třeba to, teď budu úplně konkrétní, kdo by měl říct, že skříň na úřadě je špatná nebo dobrá, měla by se tam dát jiná, nebo že je plesnivá místnost, která je otevřená 1 hodinu týdně a má to být knihovna, ale už to vůbec přeci není knihovna. Kdo by na tohle měl poukázat? Kdo by měl navrhnout nějaké řešení? Ta krajská knihovna? Asi možná otázka zase na paní Skučkovou. Ano, děkuji. Tak já bych navázala v podstatě na to, co jsem říkala předtím. Máme definovaný určité penzum základních veřejných knihovnických a informačních služeb, který každá knihovna musí splňovat. V knihovním zákoně jako takovém nejsou definovány standardy plnění těchto služeb ve smyslu kvantitativním a kvalitativním. My v tomto směru máme možnost působit metodicky a taky jsme samozřejmě vydali metodický pokyn právě k plnění
plnění standardů těchto služeb, kde jsou v jednotlivých paragrafech konkrétně rozebrány různé aspekty. Například výdaje na nákup knihovního fondu na jednu osobu, fyzická dostupnost knihovny v rámci města, počet počítačů připojený na internet i například optimální otvírací doba ve vazbě na počet obyvatel obce. Ale vlastně tento metodický pokyn byl připravován ve spolupráci s odbornou veřejností, připravovali ho knihovníci z praxe. Vlastně ony standardy nebo hodnoty, které jsou považovány za optimální, byly velmi pečlivě voleny, protože vlastně otázkou samozřejmě je vlastně, co je cílem. Zda jakoby dosáhnout těch hodnot, nebo naopak je výrazně přesáhnout, a byla tam následující otázka třeba na vazbu k dotačním programům, kdo má být podporován, zali ten, kdo ty standardy již plní, nebo naopak má být pomoženo tomu, kdo ty standardy neplní. Zatím jsme tedy dotační programy úplně s tím standardem neprovázali, tak aby vlastně jsme spíš neskomplikovali určitým způsobem činnost, ale Národní knihovna je pověřena vlastně vyhodnocováním ve dvouletých intervalech tohoto standardu a samozřejmě metodici krajských knihoven tyto služby v rámci své svěřené, ne lokality, ale území, toto plnění sledují a v podstatě je to opět jakoby na dobrovolném apelu. Apelují jakoby na obce a knihovny, aby vlastně směřovali k plnění tohoto standardu. Opět se vracím k tomu, není možné říct, máte otevřeno jednou týdně dvě hodiny, tak vás prostě vyškrtneme z evidence knihoven. Tak ta formulace knihovního zákona vůbec nestojí. Chce někdo doplnit? Pane řediteli. Plesnivá knihovna samozřejmě malér, ale maličká knihovna dneska vlastně pro ní je právě spolupráce cestou. Jak asi řada lidí ví, tak v naší síti poboček systém Půjč si kdekoliv, vrať kdekoliv funguje už řadu let. To mimochodem byl vlastně jeden z projektů, s kterým jsme se kdysi obrátili na našeho zřizovatele a řekli jsme, hele, milé hlavní město, dej nám na to 1,5 milionu. A měli jsme spočtené, že ten ekonomický efekt té služby vlastně pro občany bude minimálně 10x tak velký. Potvrzuje se to prostě. A musím říct, že takhle rychle vlastně, ty peníze jsme do toho rozpočtu dostali strašně rychle. Prostě to město řeklo, jo, tohle je služba pro občany, kterou chceme dělat. A co nás vlastně tehdy jako ani dopředu nenapadlo, a to se vlastně ukázalo, že to byla úplně nová krev do žil malých poboček. Naše nejmenší pobočka má 35 metrů čtverečních, to je hodně malá vesnická knihovna. A ty pobočky do značné míry ty mrňaví živořily. A teď najednou prostě každá z těch poboček si sáhne na cokoliv ze 2 milionů svazků, který má městská knihovna v Praze k dispozici. To tu službu katapultuje na novou úroveň. Takže spolupráce jako regionální i nadregionální knihoven teoreticky znamená nejenom jako úžasnou příležitost pro malé knihovny, ale hlavně pro obyvatele lokalit, kde prostě do té velké knihovny je to hodina vlakem. To Praha naštěstí tenhle problém nemá. Pan starosta Prahy 6. Já bych dovolil opravdu krátce. Myslím, že se tady můžeme velmi elegantně vrátit k tomu, co říkal pan Bílek, že záleží hlavně na tom, kde ta knihovna je, že opravdu knihovna někde na vesnici je úplně něco jiného než knihovna ve městě. Ale zároveň bych do toho, a teď to nechci nějak bořit tu diskuzi nebo ji odvádět jiným směrem, ale vlastně by se dalo říct, jestli je třeba knihovnou i například pouliční knihovnička. To je fenomén, který se rozrůstá ve městech, kdy na ulicích opravdu jsou kastle, skřínky, já nevím, jak to nazvat jinak, do kterých lidé nosí knihy a naopak si z nich knihy berou. Je to nazváno knihovna, ale je to knihovna, není to knihovna, protože už to neplní třeba takovou tu funkci, že si tam člověk může do toho sednout a studovat tam. Jo? Sedne si na lavičku vedle toho a pak tam tu knížku třeba zase vrátí. Ale ono by se vlastně o tom asi dalo debatovat a polemizovat do nekonečna, co vlastně knihovna ještě je a co už knihovna není.
Paní Skučková. Já bych s dovolením ještě doplnila možná další věc, která by mohla nalít slovy pana ředitele krev do žil i těm malým knihovnám, a to v současné době se vyjednává a dá se předpokládat, že snad bude úspěšně uzavřena vlastně uzavření licence mezi Národní knihovnou a kolektivními správci právě na zpřístupňování digitalizovaných děl. To poprvé umožnila novela autorského zákona vlastně v loni a navazuje to na to, co říkal pan šéfredaktor Bílek, a skutečně vlastně pak pouze prostřednictvím knihoven evidovaných nebo zapsaných v evidenci Ministerstva kultury si budou moci uživatelé vlastně budou moci přistupovat k digitalizovaným dílům, což dřív možné nebylo. Takže tam předpokládáme, že dojde jako, nebo mělo by dojít k výraznému nárůstu samozřejmě zájmu v první etapě, by se mělo teda jednat o díla vydaná do roku, o osiřelá díla teda vydaná do roku 89, ale později během pár let i o tu novodobou produkci, o kterou nepochybně bude velký zájem, takže to předpokládáme, přinese teda další příliv toho zájmu. Pan šéfredaktor Bílek. Já bych tomu ještě chtěl něco dodat, protože tady ten fenomén pouličních knihoven a nemocničních koutků s knihami a do poliklinik vstupujete a máte hned za lítacími dveřmi knihy, to svědčí o něčem velice podstatném, totiž o tom, že kniha už není cenný statek. Kniha už může být pohozena ve veřejném prostoru a nikdo nemá strach, že ji někdo ukradne. Knihy už se vlastně ani nekradou. Spousta lidí má doma knihovny, kterých se chce zbavit, a on to nikdo nechce. Když vám umře, nedej pánbu, nějaký předek a budete po něm likvidovat knihovnu, uvidíte, jaký je to problém. To znamená, že ta tištěná kniha, až na výjimky samozřejmě, ztrácí hodnotu a my s ní ale pořád zacházíme jako se zvláštním kulturním statkem. A generace, ti digitální domorodci, kteří nás převálcují, tak ti už tu knihu vůbec jako kulturní statek nevnímají. Ti už ji vnímají jako něco naprosto obtěžujícího a zbytečného, protože to je něco, z čeho se musí učit. A ten fenomén právě bude velmi proměňovat ten přístup vůbec k literatuře. Takže my tady s literaturou jako děláme, dokonce někteří spisovatelé říkají, s tím se moc nadělá, s tou literaturou. A my pořád máme pocit, že když jdeme do knihovny, že to je jako, že jdeme přes tři schody. Jako je to výš, je to kultura. Nejdeme jako do hospody tři schůdky dolů. My jdeme tři schůdky nahoru. A ta knihovna by ale měla být přístupná bez problémů, samozřejmě, neodrazovat. To znamená, měla by vítat vstřícně jako ta hospoda. A to si myslím, že ne vždycky si uvědomujeme. Ale pane Bílku, jak jste teď říkal, neznamená to, že máte snad vizi, že by kniha zanikla do budoucna? No, možná vizi? Se tak jednou stane, no, ale zatím ještě to, my se už toho nedožijeme. Tak je to dobrý. Tak jste nás uklidnil. Na to musím reagovat, protože jsem vlastně sama darovala knihovnu Jana Kaplického do Umělecko-průmyslového muzea z důvodu, protože tam byly vítězky, které tady vůbec v České republice nebo v Československé socialistické republice nebyly. Jo? Takže vlastně neměla jsem ten problém, komu to věnovat. Oni to chtěli, protože tady takové vítězky ani nebyly k dostání a pokud by je chtěli, tak by je museli zakoupit za velké množství peněz. Takže vlastně já bych strašně ráda, aby naopak tady ta vize byla zvrácena, aby jsme knihu vrátili zpět na to místo právě té hodnotné, kulturní, krásné věci, kde máte poznámky toho autora, nebo prostě ještě rukopisy, protože sama mám 9letou dceru a prostě já vidím, jak je komplikovaný ty děti vůbec donutit číst. A myslím, že ještě daleko komplikovanější právě jako jim nutit nějaký digitalizace a sednout si před počítač, protože prostě ty oči trpí u toho. A to je můj pohled na věc jako matka, kde opravdu budu daleko radši, když bude moct jít do té instituce, o ty tři stupinky nahoru, cítit se, že jde do té knihovny a vlastně si tam k té paní knihovnici postěžuje, že prostě by chtěla dobrodružnou knihu. A ona jí poradí, že jaká dobrodružná kniha. Knihovníci a ta instituce by se měla brát jako s tou pokorou a prostě se zdrojem vzdělanosti. A samozřejmě, že všechno už se hroutí a ty hranice se boří a samozřejmě už ta kultura prostě se nějakým způsobem rozpadá v nějakých úrovních, ale prosím vás, co se týká knihy, tak ne. Já myslím, že ta kniha by měla být furt tak, která by měla být uchovaná v tom depozitáři, neměla by hnít
v těch skříních, což se snad už neděje. Máme depozitáře, myslím si, že už dostatečně vlastně kvalitní, teda doufám, vy to víte, vy jste experti, to mě nemáte. Jež, tak to, ta situace před 10 lety byla taková, že knihy hnily. To vím, že byl často slogan, že knihy hnijí a vy se o ně nestaráte a teď jsou teda v depozitáři. Tam je několik milionů svazků, jede se tam zhruba tak hodinu a půl, když tam jedete MHD. Já nevím, jestli tohle to je jako open friendly, jo? Jestli takhle řeknu prostě, jeď si to najít v této knihovně, protože v městské knihovně se to nenalezne, ta publikace, jede se do hostivaře, tam se prostě čeká, nebo se čeká 3 dny, než to dostanete tady do Klementína, tak to já si myslím, že to ne, to se nejsou ty 3 schůdky. To samozřejmě je bariéra veliká. Jo? Mělo by se to otočit. To samozřejmě ta digitalizace je důležitá. Ale myslím si, že pokud prostě existuje systém technologický, nejmodernější, 21. století, kdy se dokáže v dnešní době, městská knihovna na to, myslím, připravená, že je digitalizovaná, dá se čip, řeknete si, do 2 minut tu knihu máte, tak to je, myslím si, že ta cesta, ale dostanete do ruky knihu, ne iPad nebo něco elektronického. Děkuju. Není to špatné na oči, ale i na mozek, ještě bych dodala. No, ano. Dámy a pánové, prostor pro vás, pro vaše dotazy. Prosím, chce k tomu někdo něco dodat? Ano, ano, dáma. Já jsem tady za knihovnické juniorky z městské knihovny v Praze tedy. Chtěla bych říct, že se nepřikloním ani k jednomu z ctěných panelistů a nebudu ani adorovat knihu jako kulturní a hodnotný a velmi často umělecký statek, ani se nebudu obávat a fandit tomu, abychom si ušetřili místo a více svítili a více topili různými zařízeními. Já si myslím, že knihovny jsou tady od toho, aby dokázali ovlivnit, neříkám rozhodnout, ale ovlivnit to, že budou různé způsoby toho, jak se dostávat k informacím a k zážitkům. A to je pravá role veřejné knihovny. Nehnat se jedním směrem, nekonzervovat jenom to, co bylo, ale například dát dítěti do ruky starší knihu, starší tak, jakože třeba přes 100 let, tak to je zážitek pro to dítě. A zase naopak naučit seniory, že ani mobilní telefony pokrokových generací nekoušou ruku u ramene, to je taky zážitek velmi často. A vlastně veřejná knihovna pro mě po celoživotní práci v ní je vždycky byla a vždycky bude prostředek emancipace člověka k té společnosti, tak jak se vyvíjí, k možnosti ovlivňovat, k možnosti konzumovat v nejlepším slova smyslu, co společnost nabízí a uchovávat to, co stojí za to. Takže výběr, výběr, výběr. A k tomu se musíme hodně učit, jak správně říkal pan Kryl. Děkujeme za váš názor. Prosím, ještě někdo chce v tuto chvíli promluvit? Dáma ve druhé řadě. Také přeji hezké odpoledne. Já tady postrádám knihovny Věc veřejná. Já bych chtěla říci, že třeba ve Spojených státech nebo v jiných zemích, Francie, Anglie a tak dále, tak jsou ještě knihovny soukromé. A tyto soukromé knihovny, a nejsou to jenom soukromé knihovny jako knihovny, ale jsou to instituce. Tady o tom bylo už řečeno, že hlavní město Praha má zájem na tom, aby budovalo právě tu společnost komunitní a také to město podporuje, jako je Centrum France Kafky a jiné společnosti, Česko-Německý dům a podobně. A to všechno jsou společnosti, které jsou svým způsobem knihovny. A teď jde o to, jak vlastně ty knihovny, které jsou řízeny státem, ministerstvem kultury, hlavním městem Praha, jak tyhle knihovny, tyhle organizace propojí, já to znám ze Spojených států hodně, kde jsou tyto soukromé knihovny a tyto organizace, protože to je vlastně ta komunitní společnost. Jak to propojit s těmi knihovny, které jsou státní, které jsou řízeny státem?
protože ty jsou hrozně důležité, tyto soukromé knihovny. A pak bych ještě chtěla říci, že nebo tyto společnosti, instituty, instituce, které jenom jsou... Jenom v chvíli tedy se ptáte na to, jak to propojit. No určitě. Ale, pojďme si poslechnout... Vlastně mě chybí ta otázka, možná, že jste o tom chtěla hovořit, ano, že neexistují jenom knihovny, které řídí město, ministerstvo kultury a tak dále, ale jsou tady i jiné knihovny. O tom mluvil i pan Bílek prakticky, že jo? Ano, a pak ještě, a to jsem už zapomněla tu otázku, co jsem se chtěla zeptat. Tak toto byla vlastně jenom poznámka v tuto chvíli, jestli jsem to tak správně pochopila. A děkujeme za ní. Dámy a pánové, ještě někdo se chce v tuto chvíli vyjádřit? Já bych jenom paní Skučková sdělila k tomu předchozímu dotazu, že vlastně systém knihoven u nás vůbec netvoří jenom knihovny řízené ministerstvem kultury, ty jsou konec konců jenom tři. Všechny ostatní knihovny jsou zřizované jinými provozovateli, řekněme. A právě v evidenci knihoven evidujeme mnoho knihoven různých spolků, sdružení, ale právě tou podmínkou je, že musí mít knihovnu, která splňuje podmínky toho knihovního zákona. To znamená rovným způsobem zpřístupňovat vlastně informace a dokumenty všem. Takže vlastně pak už pokud je tato knihovna u nás evidovaná, patří vlastně do toho systému, tak z něj může čerpat různé výhody, třeba zastupování při jednání s kolektivními správci Národní knihovnou a zároveň se může samozřejmě domlouvat na spolupráci s dalšími knihovnami. Ale toto vlastně ty knihovny už musí domlouvat přímo mezi sebou. To už jakoby oficiálně nikdo za ně nezařídí. Ještě měl dotaz pan Bílé košili? Já mám takový námět, protože žijeme v době, kdy se lidi zbavují celých knihoven, jak tady bylo řečeno, je trend minimalismu, bydlení a podobně, že by knihovna, konkrétně městská, mohla mít něco jako záchranný fond, kdy starší knihy by se shromažďovaly. Já vím, že některé cenné knihy to opravdu obsahuje, ale jinak se mi mnohokrát stalo, že některá kniha nebyla v knihovně dostupná jenom z důvodu toho, že bylo to datum vydání před nějakým rokem, po kterém už se vyřazují ty knihy čistě. Takže myslím si, že ta úloha toho, ta konzervační, že bude do budoucnosti velice růst s tím, jak ten trend toho minimalismu bude stoupat. Pane řediteli Řeháku. Já vlastně připomenu, co tady říkal asi před půl hodinkou pan šéfredaktor Bílek, že prostě městská knihovna v Praze není knihovna ve Zbirohu. Je a není. Vlastně všechno to, co dělá knihovna ve Zbiroze, děláme my taky. Ale my navíc, kromě toho, že jsme veřejnou knihovnou pro hlavní město, tak jsme také krajskou knihovnou. A součástí povinností krajské knihovny je také konzervační fond a péče o povinný výtisk. My dostáváme povinný výtisk regionální, tedy toho, co se vydá v Praze, a ten samozřejmě jaksi uchováváme. Takže tohle se děje. Děkuji. A pojďme se přesunout na závěrečné téma, a tím je spolupráce knihoven a organizací neziskových, městských, vzdělávacích. Já to jen uvedu s tím, že nejdůležitějším partnerem pro knihovny je kromě zřizovatele škola. A teď otázky zní v tomto duchu. Mají školy pro úzkou spolupráci dostatečnou oporu ve vzdělávacích programech, nebo by měly společně hledat cesty, jak tuto spolupráci ještě více ukotvit? Jaké typy programů škola od knihovny očekává? A co může knihovna nabídnout vládním neziskovým organizacím? A tady bych poprosila pana Kryla, zda by se ujal slova jako první. Tak já začnu tou poslední otázkou. Co může knihovna nabídnout nevládním neziskovým organizacím? Když to shrnu, tak stabilitu. Protože neziskovky obecně velice trpí tím, že když končí projekt, tak končí většinou i ta daná činnost, protože není, prostě nemá peníze. A i my se snažíme, a proto pro nás byla knihovna přirozeným partnerem, o to, aby ten program nekončil tím, že my na to nedostaneme peníze. Aby prostě ten klient v této situaci, dítě, který jde do knihovny pro doučování, tak aby vlastně nepoznalo,
jestli my jsme úspěšní v grantu nebo ne. A v tomhle případě je ta knihovna úplně dokonalá v tom, že ona nezavírá na 31.12., protože jí došly peníze. Tak to je jedna taková přízemní věc, kterou může knihovna nabídnout nevládním neziskovým organizacím. A obecně bych řekl, už to tady zaznělo, mně se líbilo, když teď nevím, který ze dvou lidí, co založili Google, tak se ho ptali, na co Google neumí odpovědět, tak on řekl na otázku, co mám najít na Google. Tak mně připadá, že knihovna je velice, nebo by její role měla být vlastně takovým jako kulturním majákem. Myslím, že to tady už opravdu zaznělo. To, aby dotyčný člověk v lokalitě věděl, že pokud má nějakou zakázku tohoto směru, která může být poměrně hodně rozsáhlá nebo jakoby rozmanitá, tak ví, že přijde do knihovny a tam ji dostane zodpovězenou. A tady trošku, to zase vezmu trošku ze široka. Já myslím, že právě proto knihovna už dneska nemá právě funkci jenom toho půjčím knížku, ale myslím, že důležitější je ta situace toho arbitra, toho, kdo se v té záplavě informací umí. Stejně tak, jako když potřebuji vědět, co je novýho ve světě, tak se podívám na noviny, protože novinář je placený za to, že to za mě sleduje. Státní správa za mě řeší typu, kdo mi odveze odpad, tak já myslím, že knihovna by měla být takovýmto mým prodlouženým profesionálem v kulturní oblasti. Abych já vlastně nemusel přijít s úplně jasnou zakázkou, ale aby mi tam bylo možný poradit. Tak to je jenom ten obecnější a abych to úplně nevzal hodně ze široka, ale trošku víc do toho provozu, tak já myslím, že knihovna je teďka v zajímavé situaci, že ona je prostředí nejenom pro lidi, kteří tam chodí číst, kteří tam vyhledávají ten klid, ale zároveň například má volný přístup k internetu, který samozřejmě potom láká určitou část lidí, kteří tam reálně nepřicházejí pro tu knížku nebo pod kulturu. A tady vidím jakoby společný prostor pro spolupráci knihovny a neziskových organizací, že věřím tomu, že pro knihovníky to může být poměrně hodně stresující věc. Přináší to v konfliktní situace, každý den navíc, to není jednorázový. A de facto tady se nachází úplně dokonale, v dokonalém stavu potenciální klienti těch neziskových organizací. Tak si myslím, že tady je možnost vlastně té spolupráce. Nejenom to, že neziskovka si tam jde udělat nějakou aktivitku, ale vlastně jako spolupráce. Knihovna využije někoho, kdo umí líp dělat tu sociální práci než ona a naopak zase nezisková organizace využije knihovnu jakožto někoho, kdo je profesionál v té kulturní oblasti. Chce někdo něco dodat k panu Krylovi? Tam se ještě nabízí ta otázka, a co spolupráce se školami, jak tam by se dalo ještě prohlubovat? Tak ač to máme ve názvu, tak my nejsme škola, ale se školama spolupracujeme, takže já zkusím teďka, protože tady nikdo bohužel není, což si myslím, je trošku škoda. Ano, nějak... to už zaznělo tady dnes poznámce. Ne, ani se nemyslím, že my se školství jakožto ze školy, ale tak zkusím... Možná pan ředitel Řehák, pane řediteli, spolupracujete se školami? Jak to funguje? Dobře u některých škol, hůře u jiných škol a vůbec ne u některých zase jiných škol. V zásadě my se pravidelně na školy všech stupňů obracíme a říkáme, hele, my vám poskytujeme nejenom prostor pro nějaké aktivity, ale my jsme schopni vám dělat jako vzdělávání na klíč, informační vzdělávání, prostě přijďte do knihovny, přiveďte sem třídu, my ji ne zabavíme, my ji vzděláme. A prostě ty školy se dělí do třech kategorií. První říkají, no to je super a přijdou. Ty druhý říkají, no to je super, ale víte, ono to nejde, protože zákon, protože bezpečnostní předpisy, protože máme málo lidí, protože máme moc, co musíme učit důležitějších věcí, protože něco. A ty třetí neodpovědí. Ale zase těch, kteří spolupracují, není málo.
záleží určitě na vedení té školy. A ještě jedna věc mě zajímala, a chtějí školy, jsou náročné, mají, přicházejí s něčím, že by chtěli, abyste něco zavedli, nebo takové aktivity nezaznamenáváte? Výjimečně ano. Pamatuju si, jak přišla prorektorka soukromé vysoké školy a řekla, my chceme všem našim studentům dát průkazku do knihovny, jak to můžeme zařídit. Prostě chceme, aby chodili do knihovny, považujeme to za součást vysokoškolského kurikula a my s tím budeme pracovat. Řekli, no tak to je super a dohodli jsme se, jak to uděláme. Ale musím říct, že přestože bych asi dokázal takovýhle příkladů ještě pár vytáhnout, tak rozhodně to není masová záležitost. Ale to je problém do značné míry českého školství, že je uzavřeno samo do sebe. Jo? Jakože málo která škola cítí potřebu být mediátorem vzdělávacích příležitostí pro ty děti, které to město je schopné nabídnout. Většina škol funguje jako sama sobě cílem, sama sobě účelem a hlavně musíme ty děti připravit na ty přijímačky. Dámy a pánové, prosím, prostor pro vaše dotazy. Pardon. Dobré odpoledne, já se jmenuji Hana Třeštíková, jsem radní pro kulturu v Praze 7. A já bych jenom chtěla okomentovat, co říkal pan Kryl a pak i pan ředitel Řehák, vlastně ta spolupráce městské knihovny s neziskovkama, tak tam bych ještě viděla jako třetího partnera, nebo čtvrtého partnera po školách, tak ještě čtvrtého partnera městskou část, kdy vlastně městská část nebo úřad městské části je ta instituce, která má nejblíž k těm lidem, může se to přirovnat opět zase k nějaký vlastně vesnici, a tam je potřeba určitě, nebo já bych i byla pro, aby se lépe komunikovalo i právě s městskou částí nebo s úřadem městské části, protože my na úřadě víme o spoustě různých situací v naší části, kde je potřeba třeba lépe komunikovat s komunitou, kde je potřeba zapojit nějaký sociálně vyloučený lidi a tak dále. Čili tam bych přemýšlím, jestli třeba na úrovni městské knihovny, jestli máte i nějaké oddělení, které jsou v různých městských částech, jakoby, že máte tam vedení konkrétní, tak tam asi by bylo dobré vytvářet třeba nějaké pracovní skupiny v jednotlivých částech. A jenom taková pozitivní zpráva pro vás, nevím vlastně, jestli to víte, u nás v Praze 7 je pobočka knihovny v Tusarce, v Tusarově ulici, kde jsme před časem měli takový problém se skupinou mladých lidí, kteří tam u knihovny postávali a pili, když to řeknu na rovinu. A právě to, ta blízkost té městské knihovny a zapojení tamnějších zaměstnanců a našich sociálních pracovníků vlastně tu situaci vyřešila a úplně díky tomu se podařilo tu lokalitu hrozně jakoby sklidnit a zpříjemnit obyvatelům. A bylo to právě díky tomu zapojení nebo té spolupráci toho sociálního úřadu a zaměstnanců městské knihovny, takže za to i děkuju. Chce někdo reagovat na tuto poznámku? Prosím, dámy a pánové. Pán. Dobrý den, já jsem Michal Tošovský. Já bych se chtěl jenom zeptat, protože myslím, že to s tématem té diskuze hodně souvisí. Teď ten liberecký případ, pokud o něm víte, někdy předevčírem zákaz nějaké diskuze ze strany paní ředitelky, po té, co se dozvěděla, že tam Petr Hampl, takový ten sociolog, bude diskutovat o své knize. Já se neptám, jak hodnotíte tento krok, paní ředitelky, ale vlastně mě zajímá to, jak vnímáte, nebo jaký je váš názor na to, jestli v případě, kdy neziskové organizace nebo nějaké občanské iniciativy využívají půdu knihovny ke svým aktivitám, což je přirozené, tak jaké jsou tam limity a jestli vlastně ten, kdo stanovuje ty limity, je knihovna, nebo kde jsou zkrátka, protože knihovna je nositelem nějakého kulturního etosu, nějakého vlastně názoru a tak. Děkujeme za váš dotaz. Kdo se ujme odpovědi, prosím? Pan ředitel. Tak jako když nikdo, tak já musím, že jo? Nechci se skutečně vyjadřovat k tomu Liberci, protože já jsem jenom četl zprávu v denním tisku a
Neměl jsem možnost mluvit vlastně s lidmi z Liberecké knihovny, takže nevím, co je kde v pozadí. Takže tohle nechám teď stranou. Myslím si, že knihovna nemá stanovovat limity, ale na knihovně ve konečném důsledku je, aby interpretovala existující limity. Prostě, co je knihovna, co je veřejný prostor, co je kulturní a vzdělávací instituce a tak dále. A to teda nakonec ve finále holce prostě musí ředitel knihovny anebo někdo z jeho kolegů, který je tím pověřen, prostě podepsat, protože se něco dělat bude a něco se dělat nebude. Myslím si, že ty limity vlastně nejsou až tak nejasné, přestože vždycky ten spor může existovat. Knihovna je apolitická v tom smyslu, že se nezapojuje do soupeření politických stran. Prostě my jako zaměstnanci města jsme připraveni interpretovat politické zadání, které zvítězilo ve volbách. A v tomhle směru jsme neutrální, takže kdyby se na mě teď obrátila kterákoliv politická strana a řekla, my si tady chceme v knihovně udělat předvolební meeting a mohli byste nám ideálně dělat spolupořadatele takové věci, tak bych zdvořil, ale poměrně velmi rozhodně odmítl. Na druhou stranu, když se tady před minulými volbami konala debata kandidátů na primátora, všech, kteří tedy kandidovali, tak to mi prostě přišlo, že je věc, která do městské knihovny patří a že to je vlastně velmi logické, aby tady takováhle věc byla. A to je teda, řekněme, jedna někde ta hranice takového toho politického angažování ve smyslu stranické politiky. A pak jsou velká společenská témata. A tam já si myslím, my jsme se do toho pustili už asi před 2 lety, když se teda začalo velkým tématem ve společnosti stávat uprchlická krize a migrační krize, tak jsme si řekli, že úkolem knihovny je pokud možno přinášet fakta a informace, aby si každý mohl dělat názor. Tak jsme začali, prostě vytvořili jsme celý cyklus pořadů, kam zveme odborníky a říkáme jim jako zadání, nás vůbec nezajímají vaše názory. Jo. Neříkejte lidem, co vy si myslíte, to je nám jedno. Říkejte jim, co víte. Říkejte jim, jaká fakta jsou ověřitelná, z jakých zdrojů je máte a říkejte lidem, jaké jsou informace, na základě kterých si pak mohou vytvářet svůj vlastní názor. A tohle si myslím, že je úkolem knihovny. Děkujeme. Pane Kryle, chcete ještě dodat? Já na to zkusím zareagovat z druhé pozice toho hosta v městské knihovně. My, když jsme hodně promýšleli vlastně naši spolupráci, tak pro nás bylo důležité a asi pro proces spolupráce nám to i vlastně řekli knihovníci, ten pohled na věc je takový, že my tam můžeme dělat jakoukoliv aktivitu, ale kdo za to bude moc v očích veřejnosti, je to vždycky ta knihovna. Tady tam si myslím, že je důležité se vždycky koukat na to v tímhle prismatem a nechci říkat chovat se jako host, protože doufám, že nejsme pouze hosti, ale partneři, ale mít tyhle limity. A myslím, že tam je vlastně jako v každé situaci je důležitá ta slušnost a jakoby respekt jedné strany k druhé a vice versa. Děkuji. Dámy a pánové, ještě nějaký dotaz? Pokud v tuto chvíli není žádný dotaz, tak pojďme se teď přemístit do té neoficiální části našeho dnešního setkání. My bychom vás rádi pozvali tady do předsálí na malé občerstvení a pochopitelně tam můžete promluvit s každým tady z našich hostů, pokud tedy nás neopustí a zůstanou s námi ještě a to budeme rádi. Děkujeme, že jste přišli na dnešní setkání a pane řediteli, chcete se rozloučit? Ne, pan radní Wolf to ukončí. Nejde o to ukončit, já chci poděkovat. Samozřejmě chci poděkovat vám, že jste přišli mezi nás, ale chci hlavně poděkovat panu řediteli Řehákovi, který, jestli není úplně nejlepší ředitel takto veřejných institucí, co se týká knihovny republice, tak patří těm nejlepším. To říkám za ty 4 roky, co spolu spolupracujeme. Chci mu poděkovat i za to dnešní setkání, za tu dnešní diskuzi, protože právě
tady ukázal na této formě a na této platformě, že knihovna slouží k těmto všeobecným vzdělávacím a diskuzním účelům, a pokud v tomto trendu bude knihovna pokračovat, ať už to bude městská nebo jakákoliv naproti národní, tak je to přesně ten styl, ten důvod, proč to knihovnictví stále u nás v České republice má tu možná tu vyšší hodnotu toho třetího schodu, jak zde bylo dneska hezky řečeno. Takže děkuji vám a pane řediteli, vám přeju, ať už tady budeme nebo nebudeme, dlouhá léta v této knihovně, protože si to vážíme, že jste stále ředitelem. Já děkuji moc krát a děkuji vám všem, že jste přišli do knihovny. Děkujeme.